Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tohle video, moje jméno je Andis a dneska tady máme úryvek ze včerejšího 8,5 hodinového streamu, který probíhal tak jako všechny ostatní streamy na Twitchi, který máte dole v popisku videa, takže pokud chcete můj snad každodenní dávku streamu, tak doražte na twitch.tv/Andis, dejte tam srdíčko a zaklikněte si notifikace, aby vám přišlo upozornění, když začnu streamovat. No každopádně tady máte Just Dance, neboli strápnění na internetu. No nic, já doufám, že si to užijete a zatím čau, ahoj. Možná bych se na to měl fakt dát na repis, ale kašlu na to, si jdeme. Oh shit. Takovou fojeru. Kámo, takže Dad boy, já pojedu prostě za Dad boy. Jo? Watch me. Ne kámo, to bude nejhorší asi. Watch me. Kdo za to dělá?